druhou rundu a to je opět kategorie juniora Nelchman a hodně vyrovnaná jízda, vypadá to na Matěje Chalupný na první pozici, ale je tam taky Sebastian Sulka. Matěj Chalupný, pardubický rajter, hned za ním Sebastian Sulka, jako Boška na třetí místě. Pak tam máme další lehce s číslem 159 a to nám letí Gustav Gadela, proskakovačka Honzy Hudleného na trojku. Čelo závodu, dva pardubičí rajtři, Matěj Chalupný, 101 rajter s tým Pardubice na dvojce, jeho týmový kolega Sebastian Sulka. Třetí místo Honza Hubený s číslem 50, čtvrtý místo ještě Jakub Oška. Takže vítězství pro Matěje Chalupného a Kuba Oška na čtyřce, na druhý místě Sebastian Sulka a třetí Honza Hubený OKP. Tady máme druhou rundu kategorie Elite a Junior Man. Na čele závodu včerejší vítěz Kuba Topinka. Dneska to bude mít hodně těžký, protože tady má týmovýho kolegu Honzu Šuba. Na druhém místě je to Mikke Štenbrekla, pardubický rider na trojice. Vidíme s 94. Kubu Ošku, čtvrtý Vicky Karlík. A máme tady další polety. Honza Hubený nám skáče a proskakuje se na čtvrtý místo před Vickyho Karlíka. Mikke Štenbrekla nám zautočil na první místo, na druhém místě je to Luky Cikánek, třetí Kuba Oška, čtvrtý Honza Hubený, pátý Vicky Karlík. Prosím všechny šestky, sedmičky na start a my jdeme na závěrečnou jízdu první skupiny. První jízd Elita Junior Man na čele závodu Mikke Štenbrekla, na dvojce 431, Patrik Soboslaj, nádherný polety, s dvojkou nám polí Matyáš Křapa. Takže první dva závodníci, Mikke Štenbrekla a Patrik Soboslaj, si to rozdávají o vítězství. Bude to ještě parádní souboj. No a tam máme výpadek Mikkeše. Takže Mikkeš nám vypadl. Nicméně klukům zatleskáme za ten parádní souboj. A jedeme na Elite Man 2. Čelo závodu 12. Dominik Topinka. Dominik Topinka na jíce, už tady pravda, protože dočeva se nám dostalo 7-8, Michal Tomčo a nikdo neskáče. Jo, máme tam nádherný průlet. Viděli jsme sami Mára Vodák. Mára Vodák se toho nebála, už je na jedničce. Na dvojice 8-7-8, Michal Tomčo. No pak máme na třetí pozici. Je to číslo 246, je tam Miloš Křeček. Takže jak jsme začali písní, najíždíme v kategorii 15-16, třetí rozdíšku ze 4 a máme tam boj. Je tam Martin Šálek, pardubický rider, který nám zavírá Kristýnu Madarasovou, která včera nebyla moc vidět a dostala takový lehký kartáč od Henkýho. A teď už vidíme Kristýnu Madarasovou.